sežere. Musíš skočit čipku. Musíš asi plavat. Když se tady něco sežere. Pak budeš sežrána v přímém přenosu. Plavej, plavej. Tam před tebou jsou tam potom nějaký kameny, tam můžeš sednout třeba. Já nevidím. Já ti řeknu, ještě 2 metry, ještě můžeš, ještě metr. A po pravé straně? Kde? Po pravé straně rukou už. Vidíš je? Rukou si na to šáhni. Tam. A tam si nabereme vodu za chvilku. Z pramínku. Tyjo, tam je tak málo vody. Tak já jdu taky, jo?